Kurva drah, chtěl se prát, myslel si, že se budu bát. A já zůstal stát, dostal mu granáty na zobák. Tak akorát dostal to za provokaci, že se choval jako já. Přestaňte to přát, myslím bars a flow krás. Polovina z vás, děti, druhá nemá osnát. Či to znáš, tak kdo z vás chce vyšlapat po stopách. To byste museli projít život po syne v botách. A Zemanová má žena, a jak jsem řekl jednou, má sestra, matčina, dcera. Rodina nadšena, hudba ve mě zaručena, a každá top chvíle s nima je natočena.